pojď, pojď. Pěkně. Dělají dobře. Pojď, když je zde brání. Pojď, je zatím, taky musí jít za něho. Jakub, komu? Yeah.
Dad. Okay.
Dajcie! Samo, nedávaj to tam, počiare, von! Aj, čo ty skutuješ? Aj, čo do stredu podviaz? Necúvaj. Poď, poď, teraz! Teraz! Yes, I remember.
Ještě, Marek, výborně.
Jarek, uwag idzie. Dobre, dobre.